Neděle 6. března 2016. Pozdní večer. V poklidu končí další běžný víkend před novým pracovním týdnem. Velkou část střední Evropy pokrývají mraky, je zataženo. Zatím nikdo netuší, že na sklonku tohoto dne se stane něco neobyčejného. K Zemi se v tuto dobu totiž blíží těleso o hmotnosti přibližně 600 kg, které rychlostí přes 50 000 km za hodinu zakrátko vstoupí do naší atmosféry. Přesně ve 22 hodin 36 minut a 51 vteřin místního času oblohu najednou rozjasní nebývalá záře. Obyvatelé Bavorska spozorní, ale o tom, co viděli, nemají zatím ani tušení. Objasnit tento děj může nyní pouze 6 strážců noční oblohy, nad kterými je zrovna v tento klíčový okamžik částečně jasno. Jde o unikátní kamery české části evropské bolidové sítě, které krátce po 10:30 ukládají zásadní informace vysvětlující tento zajímavý jev. Odsud je to přesně tam tím směrem. Dokonce i tato kamera ho zaznamenala. Ty kamery mě v podstatě informovaly o tom, že letěl bolid v reálném čase. Takže okamžitě bylo jasné, že se stalo něco důležitého. Badatelé začali pátrat, kudy těleso do naší atmosféry přiletělo a jakou mělo dráhu. Přesné výsledky byly na světě už 18 hodin od samotné události. Zjistili jsme, že se jednalo opravdu jednak o velmi jasný bolid, který byl mnohem jasnější ještě než jas měsíce v úplňku. To těleso proniklo velice hluboko do atmosféry a ten konec té světelné stopy, té světelné dráhy toho bolidu byl jenom 17,6 km nad zemí. Nejbližší kamera byla od místa dopadu vzdálená asi 120 km a bolid zářil pouze 5 vteřin. Přesto badatelé dokázali určit polohu letícího bolidu s přesností na 15 metrů. A výsledek? Na území Německa severně od řeky Inn dopadly stovky, možná tisíce meteoritů. Dosud se podařilo v té párové oblasti nalézt 6 individuálních meteoritů. Nás nejvíc těší ten největší nález, ten nález, který má 1,32 kg a dá se říct, že všechny se našly přesně v té vypočtené párové oblasti a jejich hmotnosti odpovídaly místům, kde by se takové meteority měly nalézt. A to je to, co nás asi těší ze všeho nejvíc. Celková hmotnost zatím všech nalezených meteoritů je bezmála 1,5 kg a už u prvních nálezů laboratorní výzkumy odhalily původ jejich stáří. V tomto případě se jedná o ten takzvaný primitivní meteorit, to znamená ten, jehož stáří je takové, jako je stáří sluneční soustavy, čili nějakých 4,53 miliardy let. Vesmírných kamenů je na předpovězeném místě ukryto daleko více. Najít je ale čím dál těžší. Obtížný terén, měkká půda, do které se meteority po pádu zabořily, a růst jarní vegetace hledačům podmínky značně stěžují. O výjimečnosti celé události ale není pochyb. Nalezení a hlavně přesný výpočet místa dopadu meteoritů je velkým úspěchem českých astronomů. Pád meteoritu Stubenberg se tak řadí mezi nejpřesněji určené a popsané pády meteoritů vůbec.